3, 4, 5, 6. Hop! Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, hop! Větší kvalita! Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, no! Hop! Všiml jsem si, že už třetí den trénuješ individuálně, co se stalo? No asi na druhém tréninku jsem měl namožený nějak moc přitahovat, že nemohl jsem zvednout nohu. Tak jsme si nějak domluvili, že bych to měl pošetřit, protože s tím se asi hrát nedá, tak bych mohl hrát tak na 30%, to asi nemá cenu. Tak jsem teď dva dny trénoval individuálně a je to lepší a já doufám, že zítra už začnu naplno s tým, protože odpoledne zápas a do toho asi ještě nenaskočím. Děkuji a ať se pořádně uzdravíš. A brzy, jo? Čau. Děkuji, čau.